吧。это Аутичка. Это Мана. Be kind to one another. No to i paráně jezdí. Krásný den, já vás vítám u třetího Vlogmas. Filipek už si kalendář rozbalil, myslím si, že je z toho nadšen, protože my jsme vstávali teda už před hodinou a od té doby si s tím jako pořád hraje a je fakt jako spokojený. Takže jsem ráda, akorát jako si myslel, že tam bude to stejný, co včera, protože furt chodil a ukazoval na to a jako jo, jako že tam jako zase bude to, co včera. A takže byl mile překvapen, že tam bylo autíčko. No a plán na dnešek je takový, že dneska by u nás ve městě měly být vánoční trhy. Přijde mi divný, že jsou jenom dneska, ale dejme tomu. Jsou od 9 do 5, myslím. Teďka je 8:30, takže jsem si říkala, že bychom mohli tak v 10 vyrazit. A dostala jsem strašnou chuť na trdelník, takže doufám, že budou mít třeba trdelník nebo něco. A chtěla bych se podívat, co tam mají. A nevím, jak to bude tento rok, protože vlastně my jsme 2 roky na žádných trzích nebyli skrz covid. Takže jsem zvědavá, co tam všechno bude. A dřív tam právě byl živej Betlémek, že tam byly prostě ovečky, jo, nějaký prostě zvířátka a jakoby tam byl i ten jako Ježíšek jako panenka a byla tam normálně Marie, jo, a jakože nějaká slečna prostě a tak. Takže jsem docela zvědavá, jaký to tam bude dneska. A právě si říkám, že bych mohla jít takhle dopoledne. Sice půjdeme bez Petra, ale zase si myslím, že tam bude ráno méně lidí, protože mám strach, že odpoledne, jak půjdou lidi z práce, že tam bude hromada lidí a tlačit se tam s tím kočárkem by bylo hrozný, protože už jak na tom rozsvícení vánočního stromečku, jak jsme byli, tak tam jako s kočárkem to bylo fakt hrozný, jako tam se prostě nedalo projet nic. Takže doufám, že teďka ráno to bude lepší a chtěla bych se podívat, co tam mají, že si třeba něco koupila. Mám jako nějaký prostě nějakou vánoční věc, jo, nebo uvidíme, co tam budou mít, protože vím, že tam by tam měly být i nějaký jako potraviny, jako přímo od nějakých malinkých dodavatelů a tak, takže jsem docela zvědavá, tak uvidíme. No a potom odpoledne se teda vrhneme na to pečení těch perníčků. Těsto mám teda v lednici, bylo tam přes noc a pak teda doufám, že Filda půjde dneska spát a odpoledne teda bychom se na to, nebo já bych se na to vrhla a uvidíme, jak dlouho to budeme dělat, protože pak taťka ještě chce pomoct s něčím doma od Petra, takže pak asi pojedeme ještě na chvilku k rodičům a Petr chce jít večer na nějaký koncert nebo co si, takže abych to prostě stihla všechno, no. To už mě vede pryč. A chtěla bych, že bych si večer udělala svařák. Když už jako Petr jde pryč, tak já si udělám asi hezký večer. Nebo záleží, kdy Filda usne. Copak? Ty hledáš bubli fuk? Tak já se pojám, kde je. Protože včera večer byl Petr úplně nešťastný, protože chudák musel celý večer foukat bubliny. Ale teda Fili nevím, kde je. Podíváme se, jo? No a takže bych si večer udělala svařák a tak. Tak jo, tak a já si půjdu teďka rozbalit kalendář. Tak dvojka je tady dneska. Tak co tam má máma Fili? Ty jo, přiznal se, že nevím, co to je. Tak je to teda zase sprchový gel, akorát nějaký aromatický, musela si to přeložit. Protože německy nemluvím, kdyby to bylo aspoň anglicky. Takže je to nějaký sprchový gel. A teda ten včera jsem ho použila hnedka večer a mělo to, myslím, že buď 15 nebo 20 ml a fakt to vyšlo na jedno umytí. A tenhle jsem se dívala, že má 50, takže ten podle mě bude na 2 dny. Tak a chtěla jsem vám ještě ukázat, jak krásně
se nám včera urvali dvířka. A samozřejmě, hádejte, komu spadly na nohu. Mně. Jo, tady v tom hlavním pantu to drží, ale prostě tady v té půlce se to rozlomilo. Upřímně ani nevím jak, prostě jsem tady stála, Filda přišel, chtěl to zavřít a prostě mi to najednou spadlo na nohu, jo. Takže paráda, no. Takže mám samozřejmě modřinu přes půlku na rtu, jako, a fakt to bolelo. Fakt to byla docela šupa a vůbec nechápu, jak se to takhle mohlo urvat. Ale jako zhodli jsme se s Petrem na tom, že je to prostě jak kdyby slisovaný papír nebo něco takového, jo. Že to prostě ani není jako snad dřevo prostě. Nevím, no, ale tak naše to není, ale stejně si myslím, že to budeme muset zaplatit, protože ve smlouvě je myslím napsaný, že jakoby po prostě to, co ten člověk používá a jako by poškodí to nebo tak, tak si to samozřejmě zaplatí, že jo. Takže. Filda po cestě usnul, takže to byla fakt jako paráda. Nebo teda jako spíš tak jako na konci, až už jsme chtěli jít dom, tak jako usnul. Takže super, dala jsem taky, pak po cestě zpátky bylo parádní, takový to ticho, víte co. Že člověk tou procházkou si prostě tak jako, jak to říct, protřídí tu mysl a tak. A jinak teda bylo to fakt parádní, ale teda vůbec tam nebyl ten živej Betlem, jak se vám říkala, nebo živej, no prostě jak tam byly ty zvířátka a tak. My jsme tomu prostě vždycky doma říkali živej Betlémek, tak to tam teda vůbec nebylo, ale bylo tam nějaké vystoupení dětí ze školek, tak jako Fildy to bavilo tak, jestli 5 minut, tak to bylo hodně a samozřejmě už to potom nebavilo. Ono jako docela byl úkol ho udržet vůbec v tom kočáři, protože tam moc sedět nechtěl, ale jako myslela jsem si, že tam bude málo lidí dopoledne, ale ne, hromada, fakt hromada lidí, fakt jako nával, takže jsem se tam fakt jako prodírala trošku s tím kočárkem, ale teda, chtěla jsem vám ukázat, co jsem si koupila, jako není to nic extra, jo, ale tam měli tolik nádherných věcí, prostě třeba skleněný baňky na stromeček, jo. No prostě tolik věcí, že já jsem si vybrala 500 a říkám si prostě víc jak 500 neutratím. Takže vyšlo mi to tak nějak akorát. Zbylo mi v peněžence, já nevím, si 20 korun asi. Takže, ale teda na některých stáncích už jsem slyšela, že třeba pán říkal, můžete platit kartou a tak, jo. Ale říkám ne, prostě dala jsem si budget 500, tak víc neutratím. Ale fakt třeba mě tam strašně zaujaly ty ozdoby na ten stromeček, ty byly fakt jako luxusní, ale teda žádnou jsem nekoupila. Měli tam třeba i skleněný vláček, což teda se Filipkovi strašně líbilo, ale já jsem měla strach, že on to pak bude chtít z toho stromečku sundat. A když je to skleněný, že by se to jako lehce rozbilo, no. No, takže koupila jsem mamce 2 věci. A ona chtěla takový prostě váleček tady do té jedné ruky a pak svíčku přímo ze včelího vosku. Filipek vybral takovou kočičku a je to teda přímo nějaký svíčkářství a mídlářství. Je to z Moravskoslezského kraje a jako mají i nějaký e-shop www.řemeslaskrasu.cz a www.mydlidědek.cz a jako vypadá to fakt krásně, kdybyste se na to chtěli někdo podívat. Taky super prostě dárek na Vánoce. Takže doufám, že se jí to bude líbit. Další jsem si koupila jmelí, protože jako, já nevím, u nás se vždycky každý rok kupovalo jmelí, takže jsem si řekla, že když už je tam mají, takže bych si je koupila. A teda pán říkal, že prý se to nesmí dávat do vody, že prý se to tím úplně zabije.
Tak nevím, jako u nás se to většinou věšelo takhle vzhůru nohama třeba na lustr nebo něco, ale v životě by mě nenapadlo, že když se to dá prostě do vody, že se to tím zabije, ale tak je to možný. Nevím, napište mi klidně, jestli s tím máte někdo zkušenosti, jestli to věšíte nebo dáváte do vody, nebo co s tím děláte. No a Petrovi jsem vzala sírový nitě a pak takový jakýsi škvarkový tyčinky, ale jsou takový strašně tvrdý. On totiž Filip ráno nechtěl vůbec nic jíst na snídani a já jsem prostě zapomněla sebou vzít nějaký jídlo. A přišli jsme samozřejmě na ty trhy a Filda, jo, jakože má prostě hlad, ne? A tam byly spíš jako sladkosti a tak, říkám, no tak toho se moc jako nenajíš. A tak jsem právě zkusila si tady škvarkový tyčinky, jenže na něj byly strašně tvrdý. A pak jsme šli okolo stánku prostě se sýrama a tak. A on má strašně rád sýry, sýrový nitě, sýrový tyčinky a tak. Takže naprosto vyhrálo toto. A pán taky říkal, že je to prostě domácí výroba. A jakoby nejsou slaný. Jak, nebo takhle, je tam sůl, ale malinko. Což mi přijde fajn, protože hromada těch výrobků, co kupujeme v obchodě, tak jsou prostě třeba hrozně přesolený a tak. A tyhle jsou fakt jako výborné. A je to vyrobené na Slovensku prý. A říkal, že prý tady mají být i nějaký farmářský trhy a že tam taky bude, takže určitě bych se tam pak šla podívat a určitě bych to vzala znova, protože jsou fakt luxusní. A právě Filda jich snědl jako hromadu. Poslední věc, na kterou jsem se mega moc těšila, tak je trdelník. Takže jsem si vzala rovnou dva, nebo takhle, jeden je pro Petra, jeden je pro mě. Ale prostě fakt jako výborný. A musím říct, že konečně jsem tak jako nasála tu vánoční atmosféru. Ještě jsem si tam koupila perníkový kafe. Ale teda já jsem si zapomněla tu, na to zamíchání, takže ten perník jsem cítila pak jenom dole, až jsem to dopíjela. Ale jako jinak to bylo výborný. Ale prostě jsem tak nějak jako chytla pocit, jako by už těch Vánoc, jo? Že, myslím si, že včera jsem dokonce četla i komentář pod videem, že tam myslím paní psala, že jakoby až u toho videa, u toho dekorování, že jako ji to tak jako navnadilo na tu vánoční atmosféru, na to dekorování, že by měla taky. A já právě jsem do té doby taky vůbec neměla takový ten pocit těch Vánoc, jakoby až jsem začala dávat ty světýlka a točit vlastně ten první vlogmas, tak pak jako jsem si říkala, tyjo, tak už jako ty Vánoce budou, ale dneska už je to takový, že fakt jako cítíte ty Vánoce, nebo jak bych to řekla, snadně chápete, jak to myslím, ale přijde mi, že když prostě není ten sníh, tak je těžký jakoby tu atmosféru jakoby nějak se navnadit jako na ty Vánoce. A právě mi přijde, že to pak jakoby přijde až s tím dekorováním, třeba jít na ty trhy, upéct si nějaký cukrový a tak. Klidně mi dejte vědět, jestli to máte stejně. Že mě prostě přijde, že když není sníh, tak pro mě prostě nejsou Vánoce. A musím to tak nějak jakoby získat tím pečením, dekorováním a tak. Takže tak, no a to je všechno. Vlastně to kafe, to jsem říkala. A pak jsem se stavila do Albertu, chtěla jsem vám dát tip. Vždycky pravidelně na začátku měsíce si tam beru tady ten jejich časopis, ale dívala jsem se, že ho mají teda i v online verzi, ale prostě pro mě časopis musí být takhle do ruky. Já jako, když je to online, nebo prostě, že bych si to měla prolistovat na internetu, mě to prostě nebaví, já tak jako nemám chuť si prostě to jít prohlídnout, takže prostě vždycky si beru tady ten časopis Albertu a je to super, oni tam mají vždycky nějaké recepty a tak. A teďka je nějaký vánoční speciál, jsou tam různé recepty a vypadá to fakt jako parádně. Vždycky to tam mývají na začátku měsíce, myslím si, že vždycky v rozmezí 1. až 3., ale u nás je to vždycky hnedka pryč, že to mají hnedka prostě, jestli to lidi rozeberou. Třeba tady je i takovej věnec perníkový, taky to vypadá super. A je to vlastně zadarmo, vždycky to bývá u pokladen a fakt tam mají super recepty, super čtení a fakt mě to jako baví, vždycky si to beru, takže to vám doporučuji. A kdyby neměli, tak zkuste třeba i tu online verzi. No a já si budu naobědvat, ani nevím, kolik je, 12:30, no, takže
Takže si dodat oběd, hádám, že Filda se za chvilku vzbudí, protože usnul docela brzo. A naopak odpoledne už teda spolu jenom budeme být ty perníčky. A možná bychom si večer mohli udělat ten svařák. Myslím, že bych ten svařák možná udělala hned, třeba už ve 3 nebo něco, protože mně přijde, že když ho necháte pár hodin odležet s tím kořením, takže je takovej jako lepší, než když si ho v 6 uděláte a ve 7 ho jdete pít. Ale možná je to jenom můj pocit, jo? Že já ho klidně si nechávám i přes noc v lednici s tím kořením, ono se to fakt hezky proleží a prostě já miluju tu vůni toho koření tam, jo, tu chuť a tak, no. Tak půjdeme se vrhnout na ten svařák. Budeme potřebovat, nebo takhle, já to budu dělat z 1,5 litru vína, k tomu dám 2 deci rumu a 3 deci griotky. No, bude to takový zajímavý svařák, ale dělala jsem to už minulý rok a bylo to fakt dobrý. No a pak tady mám klasiku z kořici, hřebíček a pak nějaký zbytky badiánu, tak to nějak namíchám. A pokud by to bylo na vás málo sladký, tak přidejte buď cukr nebo med. Mě třeba ten med v tom chutná, přijde mi to dobrý, ale někomu to úplně nesedí. Ale tak když tak cukr je klasika, no. Ona třeba ta griotka je taková dosladká, to víno taky trošku, ale každému prostě to vyhovuje jinak, no. Takže jdeme na to. Víceméně je to fakt jako jednoduchý, není na tom asi co moc vysvětlovat. Jediný co, tak aby vám to nevřelo, protože vlastně, když by to mělo vřít, tak vlastně z toho by se pak vytratil ten alkohol. Takže smícháme víno, rum, griotka, koření a pak po případě teda dosladíme medem. A pláč nemám větší odměrku, tak to dělám takhle po panákách. A totiž zbylo ze svatby strašně moc griotky. Takže já jsem pak vymýšlela, co s tím a právě jsem pak vymyslela takovejhle prostě jako svařák. Nebo já upřímně ani nevím, jestli se tomu jako dá říct svařák, když je v tom přidaný ještě něco. Koření já většinou tak nějak jako dávám od oka, jo? Že většinou to třeba nechám lehce provařit, třeba půl hodiny, pak to ochutnám a když mi přijde tam toho koření málo, tak tam prostě přidám, no. Třeba teď pro představu jsem tam dala 5 hvězdiček badiánu. Dám tam, já nevím, třeba 10 těch hřebíčků. No, trošku víc. 15 hřebíčků dáme. No a z kořice nesmí chybět samozřejmě. Takže tam dám takhle 3 celý velký z kořice. A ještě rozdělám nový balení a ještě jednu tam aspoň dám. Takže 4 z kořice. Tak a teď už to nechám jenom provařit, třeba tu půl hodinku, pak to ochutnám a podle chutí buď přidám koření a nebo ten med s cukrem a pak prostě večer, nechám to odležet do večera a večer si to už jenom ohřeju a vlastně já to dělám víc proto, že já si to dám vždycky do lednice a fakt mi to tam 2-3 dny vydrží, nemusím se bát, že by se to zkazilo nebo něco. Fakt jako normálně to dám do ledničky a pak až když to chci pít, tak to normálně jenom vydělám, ohřeju a je to. Ještě se mi jako nikdy nestalo, že by se mi to fakt nějak jako zkazilo, jo, nebo něco vůbec. Takže tak, no. Tak a když tak přesný suroviny na ten svařák vám napíšu do popisku, protože si teďka nejsem jistá, jestli jsem to neřekla v obráceně a nedala tam v obráceně tu griotku a rum. Jo, takže říďte se tím, co bude napsaný v komentářích, prosím. Protože jsem to možná trošku popletla, takže v popisku to budete mít napsaný. Přijde mi to takový kyselší, tak tam přidám ten med a potom se vrhnu na ty perničky.
Tak těsto jsem si vytáhla před půl hodinkou z ledničky, aby trošku změklo, aby se líp rozvalovalo. A trošku si to podmoučím, tu desku, aby se to líp rozvalovalo, aby se to nelepilo. Mám tu mix všemožných mikrojovátek, ale chtěla bych asi vyzkoušet tady ty. Takovýhle třeba se sněhulákem a tak. A chtěla bych vyzkoušet pak i ty z toho Shein, s těma trakturkama a tak, to se mi taky strašně líbí. A vždycky je lepší to těsto mít takový tlustší, protože čím tlustší je, tak ono pak ty perničky jsou takový hnedka měkký, že když je uděláte úplně ty nulinky, tak oni se hnedka strašně vysuší a jsou pak strašně tvrdý a pak třeba do Vánoc pak jako ani nezměknou. Takže třeba tak půl centimetru je asi takový ideální. Tak mám asi takovouhle tloušťku, což si myslím, že by mohla být takový ideální, ale uvidíme. Tady ty krajovátka jsou i super v tom, že ono se to vždycky do toho tak jako nacucne. A když se to takhle zmáčkne, tak ono to i z toho takhle hezky vyjede ven. A ono, když to máte dobře podmoučený, tak se vám to právě nelepí na tu desku a jde to takhle hezky ven. Čau, Lečko? Právě. Tak. Hele, ti to ukážu. Podívej, je tam traktor a tady auto. A tady je bagr. A tady je míchačka. Podívej. No a tam je sněhulák. Hele. Tak a zmáčkni. Tak a stačí. Hele, počkej. Počkej, hele. Podívej. Je to míchačka. Ani se to podíval. Podíval se. Je to míchačka? No to se musí nejdřív upéct v troubě, víš? Tak jeden plech perníčku už máme hotový a dáme ho péct zhruba na 160 stupňů asi 8 až 10 minut. Ale záleží, jak peče trouba. Já dávám na horko vzduch, tak uvidíme, jak dlouho se to bude péct. A ono je to docela rychle hotový, protože je to fakt malušenký a není moc co, aby se na tom peklo. Tak, už vytahuju z trouby, vypadají krásně, já je nedělám někdy úplně tmavý, protože oni se pak hodně vypečou a jsou takový fakt jako prostě suchý, tvrdý a tak, a tyhle jako paráda, jsou krásně měkký, oni samozřejmě lehce stvrdnou, takhle už mi to přijde ze spodu jako úplně akorát. Klidně i možná trošku míň a pekla jsem to teda na nějakých 160. Mě teda odpočívá ten svařák, dala jsem tam ten med a prostě po tom medu to má tak strašně dobrou chuť, takže fakt jako doporučuji, zkuste si tam dát med. Tam vidíte fildy možná, jo, to je jako jediná, nevím, výhoda i nevýhoda, no. Tam spolu kluci něco vyvádějí. Tak a teda nakonec jsem to vymyslela tak, že to budu dělat prostě plech po plechu a protože jsem našla ještě nějaký malinký, takže to nějak prostřídám, protože i paní pod komentářem, pod videem mi psala komentář, že je blbost jakoby nechat tu, nebo vypnout tu troubu, jo, a tak, no, takže, ježíš, co to máš? Tak to nevím, musíme to přeložit. Je to sprchový gel. Aha, tak asi. Máš jak já. Tak se máš večer čím umejt. Co se koupnu. Tak už máme 10 pryč večer. Já jsem odpoledne teda nějak od té půl třetí do pěti asi. Jsem teda dělala ty perníčky. Pak jsme ještě jeli na chvilku k těm mým rodičům. Že taťka potřebovala od Petra pomoct a my jsme pak přijeli, já nevím, jestli bylo třeba 7. A pak teda Petrovi přišel ještě kamarád, dali jsme se ten svařák, oni šli teda teďka na koncert, tak jsou pryč. No a prostě já jsem ty perničky nestihla dodělat. Naivně jsem si myslela, že to udělám, až Filip usne večer, ale usnul až teďka a mně se tak nechce. Takže perničky dodělám zítra. A nevím, jestli jsem to říkala,
A když tak ty perníčky po upečení můžete klidně namazat když namazat, pomazat žloutkem a oni se pak budou víc jako lesknout. Já teda jak kdy. Přiznám se, že já hlavně na to že zapomínám vždycky. Jo, že já prostě automaticky vytáhnu plech, hnedka strkám druhý plech a tak. A prostě mi přijde, že na to vždycky zapomenu. Ale já mám takový třeba tip, někoho by to mohlo zajímat. No a my jsme se teda dali ten svařák, byl fakt výborný. Jak on se fakt těch několik hodin odležel, tak prostě mňam. Fakt jako byl výborný. Ty suroviny vám teda se píšu do popisku na ten svařák. No a to je asi všechno ode mě dneska. Já půjdu teďka stříhat video a to už je všechno. Pak si půjdu lehnout, uvidíme, kdy přijde Petr. A uvidíme zase asi zítra, no. Nevím ještě, co budeme dělat zítra. Zatím jako žádný plán asi nemáme. Jako já určitě dodělám ty perníčky. No a dál uvidíme. Ještě jsem chtěla vyzkoušet nalepit nějaký ty samolepky na okna a tak. Tak teoreticky bych mohla asi zítra, protože bych chtěla zítra takový jako volnější den. Protože teďka pár dní jako to bylo furt, že se něco dělalo, jo, a tak. A chtěla bych zase zítra v tu sobotu si sednout a nic nedělat. A protože si pak říkám, že bych už v neděli si zase mohla zadělat těsto na linecký a v pondělí bych je zase mohla upéct. Ale uvidíme. Uvidíme, jak rychle zítra se dodělají ty perníčky. A nečekala jsem, že to bude tak dlouho, ale zase to linecký bych nedělala určitě z kila mouky. To linecky bych dělala míň, maximálně třeba půl kila, nebo tak nějak. Já upřímně teďka nevím, z kolika gramů mouky se dělá, to linecky bych se musela podívat, ale asi fakt třeba jenom jednu tu dávku, jednu a půl maximálně. A tak, protože bych teďka chtěla spíš udělat jakoby víc druhů po míň kusech, jestli mi rozumíte. A chtěla bych zkusit i něco novýho a tak, tak ať toho zase není moc, protože mně přijde, že vždycky před Vánocema se říká nejest to, nezbyde nic na Vánoce. A pak je 25. a každý vám říká jest to, pojďte se, kolik toho zbylo. Jo, a takže tak, no. No nic, nebudu to obkecávat. Mějte se krásně, dobrou noc a nezapomeňte dát like, odběr nebo komentář. A budu moc ráda a mějte se hezky. Pa, pa.